OK, takže čau. Čus. My vás zdravíme, jsme na výletě. U rybníka se projít. A chtěli jsme natočit zase nějaký video. Měl sobě vědět. Bude tam takže, záznam z jo. kamery jako tady. A Brácha bude tam dát video, bude točit předek a další video bude v úterý asi, nebo ve čtvrtek, ještě nevím. Ještě se vám ozvu. Tak jo, tady bude ten záběr, co natočíme dneska okolo rybníku, až půjdeme se projít a zatím čus.